Ahoj, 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 já vás všechny zdravím a mám tady Wild Indiance ohnivýho. Mám tady vklad Kilko, čo 40 jsem si vybil, který se povedlo vyhrát. Zkusím to chvilku zatágo, nepojedu furt za litr, nejsem blázen, nebudeme to tak nějak přehánět. Zkusíme pár otoček, těch 10-15 toček. Když to nic nehodí, tak to snížím, když to něco hodí, tak to prostě pojedem furt zaplnej. Budem se snažit čapat ty ohně. Tři tam jsou od konce. Teď tam jsou ohínky. Pěkně za šesku. Ječkovina. Ačka. Jedna řada škoda. To škoda, že to nepadlo tady dolů. To byla palba. Byla by. Vohýnek a nic. Tak teď. Pěkně. Hodně pěkně. Aj škoda, tři bohínky, nic na ně. To doufám, že všechno pojde, všechno zvuk. Desítky. Tak ale už pojď. Taky ty bohínky. Teď tam jsou dva a nic na to. Tak pojď. Už
jsem chtěl víc, než jsem chtěl. Máme tady vin. Venku začíná lejt jako hovado. Nevím, jestli to je slyšet. Káčka. Pěkně. 16 litrů. Ty. Tak to byl pořádný pich. Pěkně. 18 litrů. Zatím se mi nepovedlo chytit nic přes více jak 100x se sázkou talíř. Že se to zlomí. Ale doslova se to zblázní. Co do hej? Desítečky. Tak. Škoda. Ty vole. Ječka. Pojď, foukni tam ty honí. Aspoň dva do řady. Čtyřka zpátky.
něco pořádného. Desítečky. Fakt tam chčí je venku, jako hovado. Asi to slyšíte, jak to šumí. To je velká škoda. Nic. Ty, já jsem ten bonus snad ani nechytil. Možná jednou. Pěkně, aspoň tak. Aspoň tak. Pojď v ohně. To je na tři válce chytit v ohně. Tři, tři, tři. No za mě i dvě tady bylo to nejnižší. Co by to udělalo? Vypadá to hodně špatně. Talíř. Pojďte pyramidky. Pojď. No tak. Nebo aspoň něco na to. Čtyři otočky. A nic, to byla poslední otočka. Bohužel se nepodařilo vyhrát. Určitě můžete nechat palec na videjko, byl to kštejn novej a určitě to neskoušejte, mějte se. Čágo.